Nazdar, vercejku. Dneska jsem si řekl, že vám ukážu pár speciálních řezných kotoučů na kámen. Řezný kotouče na kámen nebo beton nebo takovýhle materiály, ať už je to armovaný nebo čistý, tak jsou dneska už běžný standard, používají se ve flexách, používají se v kamenických pilách, používají se prostě ve všech možných rozbruskách a tak dále. A většinou, když přijdete do nějakých stavebnin, tak tam vidíte prostě kotouče cenově od, řeknu, 150 korun až do mnoha a mnoha tisíc. A málo kdo ví, jaký jsou v nich rozdíly a kdy prostě dává smysl si zvolit levný kotouč za 150 korun a kdy dává smysl investovat do nějakého kvalitnějšího nebo naopak speciálního kotouče. Většinou prostě na stavbách se potkávám s tím, že co lidi dělají a řežou. Prostě mají obyčejnou malou flexu a tak nějak jako řežou prostě beton nebo nějaký prostě tašky nebo takový ten běžný stavební materiál, ke kterým se ty Ukrajinci na té stavbě, na té běžné prostě stavbě třeba rodinného domu nebo tak, dostanou něco, jim překáží, potřebují zaříznout. A v 90% případů vidím, že používají prostě ty nejlevnější kotouče. Já jsem to docela dlouho taky používal, tyhle kotouče, nicméně pak se mi stalo jednou nebo dvakrát, že mi u toho uletěl segment, což jako neříkám, že byla úplně chyba toho kotouče, bylo to prostě nějakým zacházením s tím a uvědomil jsem si, že jsou v tom za prvý rozdíly, za prvý v tom, jak to řeže, jak to kvalitně řeže, jak rychle to řeže a taky trochu ta bezpečnost, protože když vám odletí prostě od flexy segment diamantovej, tak to je opravdu o šajstlich. No a tak jsem si řekl, že vám ukážu kotouče, který teď testuju a zkouším, protože tady dělám takový kameninový parapety, respektive žulový parapety. Je to, není to typický parapet, je to vlastně napojení HS portálu na divokou dlažbu, kterou tady mám. A potřebuju tam dělat takové jakoby speciální věci, ať už jsou to velký žulový desky, který zařezávám, některý se mi dokonce nevejdou ani na tu kameninovou pilu tady. A potřebuju tam drážkovat, potřebuju tam dělat prostě nějaký takový polodrážky, falci a tak dále. A na to je pak dobrý mít už speciální kotouče a nářadí. Já jsem si vzal tady kotouče od Nortonu, Norton Clipper, minule jsem ukazoval ty kliperky, ty pily. A vlastně je zajímavý, že existuje i celá řada kotoučů, které jsou opravdu ultra specializovaný a třeba kromě řezání, tak i brousej. Když si vezmete rozdíl mezi kotoučema, tak je to o tom, kolik třeba toho diamantu, kolik toho segmentu tam máte. Samozřejmě ten diamant a ten segment je to nejdražší na tom kotouči, to znamená, jestli ho tam dáte centimetr, půl centimetr nebo 2,5 cm, tak rozhoduje o tom, kolik ten kotouč bude stát a taky samozřejmě, kolik vám toho uřeže a kolik toho vydrží. Pak jsou třeba ultra speciální kotouče, já úplně miluju kotouče Silencio, tady právě od Nortonu, který jsou vlastně lepený, jsou kompozitní z takových dvou jakoby částí a jsou odhlučněný. Oni dokážou prostě snížit ten hluk při tom řezání o zhruba 30%, co když prostě u toho stojíte třeba půl dne nebo celý den, tý kamenický pily, řežete nějakou zámkovku nebo naopak nějaký obruby, tak to je jako strašně znát, když ten hluk snížíte, je to mnohem příjemnější práce a samozřejmě do nějakého provozu kamenického, tak je to úplně jako nedocenitelné. Pak jsou tady takovýhle speciální kotouče, které jsou většinou řeznobrusný. To použijete ve chvíli, kdy řežete ať už teda nějaký mramor nebo nějakou surovou žulu, případně vápenec a tak dále a budete mít pohledovou stranu. Není to samozřejmě jenom na kámen, dá se s tím řezat i ten beton, dá se s tím řezat i litina nebo nějaký takovýhle druhy jakoby materiálu, samozřejmě podle kotouče, podle druhu kotouče. A když potřebujete mít tu hranu zabroušenou, tak máte dvě varianty. Buď to prostě zaříznete a potom to něčím budete brousit, což je zase speciální nástroj, speciálně nějaký brusnej nebo leštící kotouč a tak dále. Mezi tím, co tyhle ty kotouče, oni mají ten segment vlastně po obvodu a pak ho mají ještě na té ploše, takže vy když rovnou řežete, tak zalešťujete ten povrch. Takže když děláte třeba u okna kamenný parapet, tak když to prostě zařezáváte jako šířkově, tak tu část, která kouká ven, protože nám tam vždycky kouká u toho parapetu pár centimetrů, tak máte rovnou zaleštěnou a nemusíte se o to starat. Samozřejmě to vyžaduje trošku jako v rukou, abyste to drželi dobře, ale ještě jak je dobrý si uvědomit, že to není kotouč, který je určený jakoby na klasický třeba leštění nebo broušení. Prostě funguje to opravdu v tom modelu, kdy řežete a současně zabrušujete nebo zalešťujete tu hranu. Ne, že ho otočíte a potom to budete jako zkoušet, to už
jako na to není vymyšlený, na to jsou zase jiný kotouče. Těch kotoučů je opravdu celá řada, je docela fajn si to vyzkoušet. Jsou tady i takový speciální, který jsou spíš jakoby na tu hrubou práci, ale přitom umějí i ten materiál dolešťovat, potom takový na super jemný. Pak máte kotouče, který jsou třeba univerzální, se kterými můžete dělat kámen, můžete s nimi řezat třeba i ocel nebo jakoby další věci. A to se mi třeba líbí, že Norton má takovýhle speciální kotouč, který oni mu říkají něco jako ultra safe nebo tak nějak. Je prostě vymyšlená ta geometrie toho kotouče, to navaření toho segmentu, vlastně celkově ten kotouč je vymyšlený tak, aby byl super bezpečný, aby prostě tam byly minimalizovaný nějaký ty nebezpečí, vlastně zaseknutí zpětního rázu, nedej bože nějakého ulomení toho segmentu a tak dále. Tam potom, když prostě takovýhle kotouč si koupíte, ten samozřejmě nestojí 150 korun, tak většinou si ho koupíte, protože si to kupujete pro sebe, pro nějakou svoji bezpečnost. Víte, že s tím budete dělat, budete s tím zacházet s tím kotoučem trošku šetrnějc, než jenom když to někomu hodíte, ať s tím pracuje a on ani vůbec neví, kolik ten kotouč stojí. No a potom těch velkých kotoučů, ať už je to prostě do 230 nebo 350, čtyřstovky do těchto velkých pil, tak tam máte zase na výběr prostě od třeba to Silencio, což je mimochodem kotouč, který stojí třeba kolem 8000, jo, takže to není levná záležitost. Ale tam je důležitý si uvědomit, co s tím kotoučem budete řezat. Třeba Norton to má vlastně barevně odlišený, máte tam barvičky modrá, zelená, červená a teď se to jako liší podle toho, na co to používáte. Modrá je třeba univerzální, na takový ty nejběžnější stavební materiály. Zelená je dělaná právě na surovej kámen nebo běžnej kámen, ať už je to žula, vápenec a tak dále. Nebo pak máte ještě červený kotouče. No a pak si ještě je dobrý promyslet, kolik do toho kotouče chcete investovat, protože jsou tam různý řady, od jako ultimate až po ty úplně běžný. No a tam se to právě liší, kolik toho segmentu máte, kolik vydrží a nějaký ten poměr cena výkon, respektive výdrž, tam musíte zvážit sami. Takže to jsou kotouče. Je dobrý si uvědomit, že prostě existují speciální kotouče a když děláte na různých zakázkách různé věci, tak já třeba opravdu ty kotouče mám tak nějak z těch zakázek nashromážděný a snažím se na to myslet, mít tom kufru prostě vždycky jich pár a podle toho, co dělám, tak ten kotouč měnit a využívat to nejlepší, co zrovna prostě mám pro tu danou zakázku. Tak to jsou kotouče od Nortonu. A vercejku zase čau.